Hallelujah. But it's good to be in God's presence. Je dobré být v Boží přítomnosti. Amen, amen, amen. And Daddy, we love you tonight. Otče, my tě milujeme dneska. We love you, our Father, milujeme our tě, precious, Otče. Precious Father. Vzácný Otče. We love you. We thank you. Milujeme tě, děkujeme ti. We love your spirit. Milujeme tvého ducha. We love your presence. Milujeme tvoji přítomnost. We worship you, Lord Jesus. Uctíváme tě, Pane Ježíši. You are amazing. Ty jsi nádherný. You are glorious. Ty jsi slavný. You are God. You are Bůh, ty jsi úžasný. Oh, we thank you tonight. My tě milujeme, Pane. Let your glory descend upon us tonight. Ať tvoje sláva se stoupí na tohle and místo. Every pressure over the minds of your tlak, který je na mysli tvého lidu, na body, hlavami a těli. But anointing. Pomazáním. Right now be lifted. Ať je ten tlak zdvižen. Be lifted. Zdvižen. Your tlak be lifted. Buď zdvižen. Be moved out in Jesus' name. Zvedni se a odejdi. Every cloud, every shadow, every darkness, každý stín, every, každá tma, every pressure over the mind, každý tlak na mysli, be lifted, ať se zvedne, and be moved, a odejde, in Jesus' name, ve jménu Ježíš. Odejde v jménu Ježíš. Hallelujah. Lord, we welcome your glory, vítáme tvoji slávu, Pane, and your anointing, a tvoje pomazání, in this place tonight, na tohle místo. Amen. Amen. Praise the Lord. So as we spoke already, we want people to get to see how many people want to be baptized, so we can be getting ready for that. Nahlašujte se prosím vás na ty křty bratru Andriovi nebo do kanceláře, jak jsme říkali. Kdo jste nahlášený, tak jste nahlášený. Hallelujah! So we can. If we begin tonight a little bit in the book of First John. První Jan, tam začneme. And verse 1 says, "Behold, what manner of love the Father had bestowed upon us." That we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Verš 3, kapitola 3, verš 1, 1. Jan 3, 1. Pohleďte, jakou láskou nás Otec zahrnul. Smíme se nazývat Božími dětmi a také jimi jsme. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Behold. Pohleďte. That's a very powerful word. To je velice silné slovo. It's like a call to listen. Jo, je to jako povolání, k, aby si věnoval pozornost. To pay attention. Upozornění, hey, aby si dával pozor. Hey, hey. Hle, hle. Look, look, look. Podívej, hele, hele, hele. So that's what it means, behold. Jo, to je to slovo behold. That means pohleďte. Something very important is about to be spoken. Slyšíš to a víš, že se promluví něco velmi důležitého. Behold. Hle. I want to get your attention to this. Chci ti upozornit na to, co teď budu říkat. Hear this. Poslouchej to. Understand this. Pochop to. Know this. Věz to. Take this to heart. Vem si to k srdci. Don't miss this. Nesmíš to minout. Behold. Hle. What manner of love has bestowed upon us. Pohleďte, jakou láskou nás Otec zahrnul. Amazing love. Nádhernou láskou, úžasnou láskou. That we should be called the sons of God. Abychom byli nazváni Božími dětmi. Therefore the world knoweth us not, because he knew him not. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Milovaní, teď jsme Boží děti, ale ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se ukáže, budeme podobní jemu, neboť ho uvidíme tak, jak je. All we can be is not yet revealed. To všecko, co můžeme být, se ještě neukázalo. All we have now is a little foretaste of what is to come. To, co teď máme, je pouze závdavek toho, co teprve přijde. Just a little, here, a little je to jenom there. Troška. A deposit. Závdavek, depozit. A little piece of what is to come. Trochu kousek malého toho, co teprve přijde. When he comes, až on přijde, we'll be completely like him. Budeme úplně jako on. Hallelujah. And so we'll be sharing it on Sunday. V neděli jsme mluvili, that that God called you and I. O tom, že Bůh povolal tebe a mě. Out of darkness. Ze tmy. Into life. Do světla. Out of death. Ze smrti. Into life. Do života. Then the book of Ephesians. Efeským. We have to understand the Christian life. Je potřeba, abychom chápali křesťanský život. What it means to be a child of God. Co to znamená být Boží dítě? What it means to be a believer. Co to znamená být věřící? What it means to be saved. Co to znamená být spasený? Verse 1, again, from Ephesians chapter 2. And you had he quickened who we are then, the present sins, wherein in time past you walked on the course of this world, on the prince of the power of the air,
They spread now what kind of of disobedience. Efeským 2, verš 1, studijní překlad, také vás vzkřísil, když jste byli mrtví pro svá provinění a pro své hříchy. V nich jste kdysi žili podle věku tohoto světa, podle vládce mocnosti vzduchu, ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. And among whom also we all had a manner of life in time past in the lust of our flesh, following the desires of the flesh and the mind, and we are by nature the children of wrath, even as others. Mezi nimi jsme kdysi i my všichni žili v žádostech svého těla, dělali jsme to, co se líbilo tělu a mysli, a tak jsme byli svou přirozeností děti hněvu, tak jako ostatní. But God, who is rich in mercy, for his great love, he loved us, even when we were dead in sins, had quickened us together with Christ, by grace you are saved. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství, pro svou velikou lásku, kterou nás miloval, i když jsme byli mrtví pro svá provinění, obživil nás spolu s Kristem. Milostí jste zachráněni. Say with me, řekni se mnou. Made alive. Obživil. Made alive. Obživil. Made alive. Obživil. Hallelujah. Say again, made alive. Řekni se mnou ještě jednou, obživil. This is the message of the gospel. To je poselství evangelia. We are made alive. Byli jsme obživeni. We are brought to life. Byli jsme přivedeni k životu. In Christ Jesus. V Kristu Ježíši. That is the Christian life. To je křesťanský život. Every step we take from that time. Každý krok, který uděláme od toho okamžiku, is a step in life. Je krokem v životě. And it's a step from glory to krokem glory. Krokem od slávy k slávě, od slávy k slávě, od slávy k slávě. The path of the righteous. Stezka spravedlivého je jako zářící světlo, které svítí jasněji a jasněji až do dokonalého dne. Amen. So this is the beginning of our journey. Tohle je počátek naší cesty. Where we are dead in sin. My jsme byli mrtví v hříchu. Dead in sin. Mrtví v hříchu. We are made alive. A byli jsme obživeni. How can people who are dead in sin be made alive? Jak mohou ožít lidi, kteří byli mrtví v hříchu? By what kind of power? Jaká moc je může vzkřísit? We become alive in righteousness. My jsme ožili ve spravedlnosti. Alive in righteousness. Ožili ve spravedlnosti. We are dead in sin. Předtím jsme byli mrtví v hříchu. Alive in righteousness. A ožili jsme ve spravedlnosti. We are dead in our conscience. Byli jsme mrtví ve svém svědomí. Now we are alive in our conscience. A v našem svědomí jsme ožili. We are dead in sin. Byli jsme mrtví v hříchu. We are made alive in holiness. Ožili jsme ve svatosti. In righteousness. Ve spravedlnosti. Made alive. Obživli jsme. Made alive in righteousness. Byli jsme vzkříšeni ve spravedlnosti. Redeemed. Vykoupeni. By the blood of Jesus Christ. Krví Ježíše Krista. Hallelujah. Hallelujah. You were dead in trespasses and sins. Byli jste mrtví pro svá provinění a hříchy. And it says in verse 4, say, but God, who is rich in mercy, for his great love, wherewith he loved us, even when we were dead in sins, has quickened us together with Christ, by grace you are saved. 4. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství, pro svou velikou lásku, kterou nás miloval, i když jsme byli mrtví pro svá provinění, obživil nás spolu s Kristem. Milostí jste zachráněni. I don't know how they said it. You were dead in what? In sin. Byli jste mrtví v hříchu, ve svých vinách. Yeah. Guilt. Ve svých vinách. Odsouzení. Sin. V hříchu. Unrighteousness. V nepravosti. Iniquity. V bezzákonnosti. This kills. To zabije. That's death. To je smrt. The kills destroy the human spirit. To zabíjí a ničí lidského ducha. What makes us we are made alive in righteousness? Ale pak jsme ožili ve spravedlnosti. When we come alive in righteousness. Když jsme ožili ve spravedlnosti. The things we used to enjoy before now we don't enjoy it anymore. Věci, které nás dřív bavily, nás dnes už nebaví. The things we thought were normal. Věci, které pro nás byly normální. Was life. Byly pro nás normálním životem. Nyní vidíme, jak špinavé, nečisté, hrozné. Nedovedu si představit, že bych něco takového znovu dělal. Že bych takhle znovu žil. To ani nemůžu na to pohlédnout. Ani na to nechci myslet. Je to hrozné. Proč? Protože jsi ožil. Teď jsi živý ve spravedlnosti. Otec marnotratného syna řekl, this my son was dead. Můj syn byl mrtvý, but now he's alive. Ale nyní ožil. He was lost, byl ztracený, but he's found. A nyní je nalezen. The Bible says, Bible říká, the wages of sin, že odplata za hřích is dead. Je smrt. But the gift of God, ale Božím darem is righteousness je spravedlnost v Kristu Ježíši. We are born again in righteousness. My jsme se znovu zrodili ve spravedlnosti. Righteousness is life. Spravedlnost je život. It is the nature of God. Boží
přirozenost. It is the nature of God. Boží povaha, God is Boží a righteous charakter. God. Bůh je spravedlivý Bůh. God is the holy God. Bůh je svatý Bůh. The world is dead in sin. Svět je mrtvý v hříchu. They are destroyed in sin. Svět je zničený v hříchu. The wages of sin odplata za hřích je smrt. But the gift of God ale Božím darem is everlasting je věčný život. Through our Lord Jesus skrze našeho Pána Ježíše in the Krista. Blood of Jesus Christ, v krvi Ježíše Krista we have máme redemption. Vykoupení. And the forgiveness odpuštění našich hříchů. Hallelujah. Amen. Nobody is alive. Nikdo není živý. Who is does have righteousness in his spirit. Pokud ve svém duchu nemá spravedlnost. He can be religious, he can be moralist. Může být morální, může to být zbožný člověk. You are dead in sin. Přesto je mrtvý v hříchu. Sin kills your spirit. Hřích zabíjí tvého ducha. On tě odpojí v duchu od života. Od světla, od Boha, od jeho povahy, přirozenosti, moci, ale spravedlnost osvobozuje ze smrti. Svět se topí v nepravostech. Topí v nepravostech. Ale Bůh nás obživil. Haleluja. On nás obživil. Řekni se mnou, obživil. Obživil. On nás probudil ze smrti. What we thought before was life. To, co jsme považovali dřív za život, je pro nás teďka. I don't know about you. Nevím, jak vy. You may look at how you used to dress years ago. Když si třeba představíš, jak jsi se oblékala před lety. Or the kind of things you used to do, or places you used to go. Nebo co jsi dělal, kam jsi chodil. Things you used to like. Co se ti dřív líbilo. The more you grow in righteousness. Čím víc budeš růst ve spravedlnosti. The more you say to yourself, what was wrong with me? Tím víc si budeš uvědomovat, co to se mnou bylo. Co to se mnou bylo. That was terrible. So bad. To je hrůza. I can't imagine that. To si nedovedu představit. Or the kind of music you used to play, you know. Jakou hudbu si pouštěl? Because then you fed in filth. Protože jsi se živil špínou. Filth. Špínou. That's a sign of death life. To je znamení mrtvého života. Yeah, it's a filth. Špína. You feel comfortable in filth. Že ti špína byla příjemná. Feel comfortable in bondage. Že ti svázanost byla příjemná. You drown yourself in the pigsty. Že jsi se vlastně utápěl v hnoji z nějakého chlíva. You liked unclean things. Líbily se ti nečisté věci. Impure things. Nečisté věci. Dirty words. Špinavá dirty slova, thoughts, špinavé myšlenky. Dirty behavior, špinavé chování. Filthy. Dále všecko špinavé. But now, then the light came ale into your spirit. Zasvítilo ve tvém duchu světlo. And you came alive. A ty jsi ožil. In Jesus' name. Ve jménu Ježíš. Hallelujah. Hallelujah. You came alive. Ty jsi ožil. In righteousness. Ve spravedlnosti. And you were born again. A narodil se znovu. Because God's word brings righteousness. Protože Boží slovo přináší spravedlnost. You believed in the Jesus, in the Lord Jesus Christ. Uvěřil jsi v Pána Ježíše Krista. And you were made alive. A tak jsi ožil. Made alive. Ožil. Is anybody alive here today? Je tu dneska někdo živej? Jeden a půl. Medalaj. Ožil. Medalaj. Ožil. Tell somebody, come alive, come řekni alive. Řekni sousedovi, ožij. Ožij. Come alive, Louny. Ožijte, Louny. Hallelujah. Made alive. Ožil. By the life of Christ. Obživil ti život Kristův. Woman there from Žatec. Pamatuju si tuto ženu ze Žatce, ještě malou holku. V Lounech. I could watch as she sits there in that real hall there. Já jsem je viděl, jak seděli v tom sálečku. As I begin to speak the gospel to them. Když jsem začal k ním mluvit evangelium, a tím Bůh svědčí. Before they all looked like Buddha. Vypadali jedna jako druhá stejně jako Buddha. Yeah. With glassy eyes. Měli takový zastřený zrak pro And když jsem začal mluvit slovo, they start receiving the word. Oni ho začali přijímat. I could see life coming to já jsem viděl, jak do jejich srdcí vchází život. Viděl jsem život. Viděl jsem život. Život. Haleluja. The gospel brings life. Evangelium přináší život. The gospel is the power evangelium of God je Boží moc unto salvation. Ke spasení. Hallelujah. Hallelujah. And they start coming alive. A oni začali ožívat. And they start coming alive. Začali ožívat. And you can see that the light has gone into their hearts. A bylo vidět, že v jejich srdcích zasvítilo světlo. Light has gone in, light světlo has gone vešlo, světlo hope vešlo is coming in. A přišla naděje. Hallelujah. Hallelujah.
The gospel is the gospel of life. Evangelium je evangelium pokoje. The Lord Jesus said. Pán Ježíš řekl. The thief came to steal. Zloděj přišel, aby kradl, zabíjel a ničil. But I have come. Já jsem přišel, abyste vy měli život. And have it more in abundance. A měli ho v hojnosti. Praise the Lord. Hallelujah. And I can, when I'm preaching to people, even non-believers. Když kážu lidem nevěřícím. I can see when light comes into their heart. Vidím ten moment, když do jejich srdcí přijde světlo. Life comes in. Život. You can see that something has. The Christ has gone inside your heart. Je to vidět, že do jejich srdcí přišel Kristus. Because while you are speaking the word, protože když jsi mluvil slovo, the Holy Spirit, tak svatý duch is working in their heart, pracuje na jejich srdcích. Using the word, a používá to slovo heart, a pracuje v jejich srdcích. Zachraňuje ta srdce. And you can see life coming in. A vidíš, jak v nich ožije život. Jak vejde světlo. A jak se začínají rozsvěcet. And hope is coming. A přichází naděje. Haleluja. When you begin to believe, když začneš věřit, what you hear, čemu, to, čemu slyšíš, life begins to come into your soul. Do tvý duše začne vcházet život. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So there is life here tonight. Tady je život dneska. Believe what you hear tonight. Věř tomu, co dneska slyšíš. Life is coming your way. A tobě přijde život. Life is coming your way. K tobě přijde život. Hope is coming your way. Světlo, naděje. The word of God brings life. Slovo Boží přináší světlo. Life. Přináší život. Believe the word of God. Věř Božímu be slovu. Healed, be saved. Buď uzdraven, be delivered. Spasen, vysvobozen. Receive life. Přijmi in the name of život ve jménu Ježíše. The word brings life. Slovo přináší život. As you believe and receive, tak, když mu uvěříš a když ho přijímáš. Hallelujah to Jesus. The gospel. Evangelium je Boží moc. So light comes. Přijde světlo into our human heart. Do našeho lidského srdce. And hope comes. A s ním přijde naděje. Just like there when Paul was preaching. Jako když Pavel kázal. And he says there the creep he found that the man had faith to be healed. On kázal a všimnul si, že ten muž, který ho poslouchal, má víru být uzdraven. Faith to be healed. Víru být uzdraven. Yeah. That's in the book of Acts. Skutky. Can I get that? It's chapter 14, I think. Asi but, kapitola 14. Yeah, and he said, and the guy had, yeah, chapter 14 of Acts. Kapitola 14, 8. And there sat a man. This was there here in verse 6. Said they were aware of it and fled unto Lystra and Derbe, cities of Iconium, and unto the region that lied round about. And there they preached the gospel. Verse 6. Skutky 14:6. Dozvěděli se to a utekli do likaonských měst Lystry a Derbe a jejich okolí. I tam šířili evangelium. They preached the gospel. Tam kázali evangelium. Řekli se mnou, kázali evangelium. What is evangelium? Co je evangelium? Good news. Dobrá zpráva. That Christ came. Že Kristus přišel. Christ died. Kristus zemřel. Kristus vstal z mrtvých. Christ ascended. A vystoupil that na nebesa. The price for our sin is paid. A že byla zaplacena cena za naše hříchy. What is the gospel? Co je to evangelium? He was wounded. On byl zraněn pro moje přestoupení. He on byl trýzněn for your iniquity. Pro naše nepravost. Trestání of your peace was laid on him. Náš pokoj, tvůj pokoj bylo vloženo and na něj a jeho stripes, ranami jsi uzdraven. You are forgiven. Je ti odpuštěno. God is no more mad at you. Bůh se na tebe nehněvá. The door of mercy. Dveře do milosrdenství se ti otevřely do kořán. That's the good news. To je dobrá zpráva. That's the gospel. To je evangelium. The good news of Jesus Christ. Dobrá zpráva o Ježíši Kristu. And there they preached the gospel. Kázali v Lystře evangelium. And there sat a certain man at Lystra, bringing his feet, being a cripple from his mother's womb, who never had walked. V Lystře sedával jeden muž, nemohl na nohy, neboť byl od lůna své matky chromý a nikdy nechodil. Never walked. Nikdy nechodil. The same heard Paul speak, who stood beholding him, and persuaded he had faith to be healed. Také on naslouchal Pavlovým slovům, když se mu Pavel podíval do očí a viděl jeho víru, že bude uzdraven. Said with a loud voice, stand upright on thy feet, and he leaped and walked. Řekl silným hlasem, postav se na nohy a stůj rovně. A on vyskočil a začal chodit. Paul just preached the good news. Pavel jen kázal dobrou zprávu. And there was just a man there like here tonight. A seděl tam muž stejně jako tady sedí spousta and mužů. He was crippled. Byl chromý. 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 From his mother's womb. Nikdy nechodil. He was born. Narodil se chromý. And all that Paul did was to preach. A Pavel pouze kázal. Just tell them about Jesus. Jen jim vyprávěl o Ježíši. And as the man was hearing that, a ten muž to slyšel, he had faith to be healed. A získal víru, že bude uzdraven.
I don't know what you, if you have any faith at all. Já nevím, jestli vy vůbec nějakou víru máte. Nebo sem chodíte jen tak na zábavu. When the word of God is coming. Když přichází Boží slovo. You have to have faith for something. Musíš mít v tom okamžiku víru pro něco. Receive the faith as you hear the word. Přijímat víru tak, jak slyšíš slovo. To meet the need you have. Proto, aby ta potřeba, kterou máš, byla naplněná. All that Paul did was to preach the gospel. Pavel nedělal nic jiného, než že kázal evangelium. Faith comes by hearing. Víra přichází ze slyšení, slyšení the word of God. Božího slova. As Paul was speaking, tak jak Pavel mluvil, the man opened his heart. Ten chromý muž otevřel srdce. Huh? A řekl, fakt? So somebody came? Takže takhle opravdu někdo přišel, Ježíš přišel, cross, umřel na kříži, sins, zaplatil za moje hříchy, vzal na sebe svoje, moje nemoce a choroby. Here, proč bych měl být dál chromý? Já taky chci být uzdraven. If he was anointed, pokud byl Ježíš pomazán Duchem Svatým a mocí and he went about doing good, a chodil všude, dělal dobro and healing all, a uzdravoval všechny utlačované od ďábla. And if he's alive, pokud Ježíš žije and he's in this hall, pokud je v tomto sále and he's in this place pokud right je v tomhle místě and he's the same yesterday, pokud on je stejný včera, dnes a navěky he never changed, on se nezměnil he didn't lose his power, on nepřišel o and svou he moc is here today, a je dnes tady he's a sick, a on uzdravuje nemocné dál vymítá ďábly, stále uzdravuje a očišťuje lidi. On a jeho slovo jsou jedno. On je tady právě teď. Já tomu věřím. Proč bych neměl být uzdraven? A Pavel vnímal to, že ten muž má víru být uzdraven. A řekl mu, vstaň a choď. We are used to religion. My jsme zvyklí na náboženství. We don't even know why we come to church. A často nevíme, proč chodíme do církve. We don't even know what the gospel is all about. My ani nevíme, o čem ta dobrá zpráva je. And it is strange, you know? A to je divné. It is kind of a hypnotism, I would say. Je to tak jaková hypnóza. Of the mind. Mysli. But these people don't used to religion. Je jak začarovaná, ale tady ty lidi nebyli zvyklí na žádný náboženský úkony. Oni prostě slyšeli dobrou zprávu a ta jim dala víru být uzdravení. Amen. Paul didn't heal the man. Pavel toho muže neuzdravil. All he said was, rise up and walk. On pouze řekl, vstaň a choď. He received the word. Ten muž přijal slovo. And he had faith. A tam tomu dalo víru. You have to receive the word with faith. Ty musíš přijímat to slovo, které slyšíš vírou. That means act on what you hear. To znamená, že se budeš chovat podle toho, co slyšíš. God is not an entertainer. Bůh není žádný bavič. The gospel is not entertainment. Evangelium není zábavná show. That's how Europeans think. I když si to Evropani myslí. It is entertainment. Že to je zábava na neděli. Ten pán je tak charismatický. Že pán je charismatický. Yeah, taková umí mluvit. Že má šarm a umí mluvit. Herec. Že to je herec. Some little child said that ten faráš je herec. Jedno malé dítě říkalo, že ten pán faráš je herec. Because everything is a heres. Protože ty lidi si myslí, že všichni hrajou. Everything is entertainment. Že všichni mají někoho bavit. Yeah, that's poison. To je otravné, to je jedovaté. Mind. Takhle je otrávená řada myslí. They don't know that the gospel is divine. Ti lidé nevědí, že evangelium je Boží. The gospel is divine. Evangelium je the Božího původu, on je mocné. The gospel is the word of God. Evangelium je Boží slovo. God is sending his Bůh posílá svoje slovo tobě. Put faith in what you hear. Přijmi ho vírou, vlož víru v to, and co slyšíš. Rise up and be healed. Vstaň a buď uzdraven. Vstaň a buď vysvobozen. Whatever is your need. Cokoliv to je za potřebu, kterou máš, jestli máš bolest v kostech, buď uzdraven. Problem in your body. Jestli máš problémy v těle, evangelium je ti posláno, it is God speaking to you. Bůh k tobě mluví. Put faith in it. Tak k tomu přidej víru. And receive what you need from the Lord. A přijmi to, co od Pána potřebuješ. Somebody say hallelujah. Amen. Don't think it away. Nesmíš myslet. Nesmíš to jakoby myslet tak dlouho, že se toho zbavíš. And reason off. Nesmíš si to sám sobě vymluvit. Act on it. Jednej podle toho. Take it. Personally. Vem to osobně. Set your heart and mind on it. Upři své srdce, svou mysl na to. Set your focus on it. Upři svoje oči k tomu. I think if you can see here that man was looking at Paul. Ten muž v listře bedlivě sledoval Pavla.
The Bible said the same head Paul speak, who says, I look beholding him, and presented he had faith to be healed. 9. Také on naslouchal Pavlovým slovům, když se mu Pavel podíval do očí a viděl jeho víru, že bude uzdraven. I know what I'm talking about. Já vím, o čem mluvím. Pamatuju si, když přijížděl Bonke do Afriky kdysi. I don't mean it's only Bonke, no, a nejenom Bonke. But, you can see those who are really drawn by what you are saying. Ale vždycky poznáš lidi, který opravdu přitahuje to, co říkáš. Bonke would be there before 2 million people. Bonke stál a před ním byl 2milionový dáv. He would start speaking. A on začal mluvit. And there was total complete silence. A bylo úplný, naprostý ticho. And every person's eyes is glued on him. A oči všech lidí byly jak přibitý k němu. You are in the midst of 2 million people. A bylo to, byly to 2 miliony lidí. It's like just ale you přesto and him. To bylo jako kdyby on kázal jenom tobě. Your eyes so tvoje oči byly přímo na něm. And it's like he's just speaking to you only. A jako kdyby mluvil jenom k tobě. Somebody say hallelujah. Hallelujah. That's when faith comes. Když víra přijde, it becomes so personal. Pak je to osobní věc. The word is coming to to slovo přichází k tobě přímo a vchází do tvého srdce, vchází do tvé mysli a ty ho přijímáš, ty mu věříš a můžeš se postavit a pak chodit ve jménu Ježíše. When we pay that attention to God's word. Když budeme věnovat takovou pozornost Božímu slovu. And people, you can see people lost in what they are hearing. Když uvidíš, jak ty lidi se úplně ztratí v tom, co slyší. Completely drawn. Jsou naprosto přitaženi. Then you can know faith has come. Vtaženi do toho a ty vidíš, že ta víra přišla. I have seen it happen many times. Viděl jsem to xkrát. You can see the heart, the mind, eye, everything is drawn to what this man is saying. Vidíš, že srdce toho člověka, jeho mysl, jeho oči, prostě všechno je vtaženo do toho, co ten kazatel říká. Just imagine, I don't know how many people were in this meeting. Nevím, kolik dalších lidí bylo tam v Listře, když Pavel kázal. Most likely many people. Možná mnoho. Was in the city of Lystra, you know. Možná celé městečko. There's so many people there. Mnoho maybe lidí. The whole city were there. Možná celé město. But imagine that Paul set his eye on one person. Ale Pavel hleděl na jedno člověka. Why? Proč? Because the person was drawn to Paul. Protože ten člověk byl k Pavlovi tažený. He was drawn to what he was saying. Ten člověk prostě byl vábený k tomu, co Pavel říkal. Totally drawn to what naprosto Paul was saying. Vtažený do toho, co Pavel říkal. Completely drawn. Byl vtažený do toho, co Pavel and Paul říkal. Said, rise up and walk. A tomu člověku Pavel řekl, vstaň a choď. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Totally drawn. Úplně vtažený. I love that. A to se mi moc when my attention, když moje pozornost, my mind, my moje mysl, moje srdce je úplně vtažená k tomu, co Bůh říká. And that's the moment of miracle. To je moment zázraku. That's the moment of to wonder. Je moment divu. Hallelujah. Amen. And Paul said, Pavel řekl, rise up teď vstaň a choď. And that is the gospel. A to je evangelium. That is to the call of God. Boží volání. That is the Christian life. To je křesťanský život. It's a rising up life. Jde o život, který stoupá vzhůru. It is rising up. Je to vstoupající vzhůru. Christ came down. Kristus přišel dolů. That he might lift us up. Aby nás zvedl nahoru. Anywhere the gospel is preached. Tam, kde je kázáno evangelium. People are lifted up. Tam všude jsou lidé vyzdvižení. If all that Jesus did on earth, kdyby Ježíš udělal na zemi was to lift men up, jen to, že zvednul člověka, že zvednul lidi, somebody say hallelujah, hallelujah. From being blind to seeing, ze slepoty do zraku, from dead to life, ze smrti do života, from sick z nemoci do zdraví. From bound to free. Ve svázanosti do svobody. Christ came to lift us. Kristus přišel, aby člověka zvednul somebody nahoru. Say with me. Řekni se mnou. Christ came. Kristus přišel, to lift me up. Aby mě zvednul. From the pit of sin. Z propasti hříchu. Pit of death. Z propasti smrti. Hopelessness. Z beznaděje. Depression. Z deprese. Confusion. Ze zmatku. Frustration. Z frustrace. Christ came to lift Kristus me up. Mě přišel zvednout. That's the gospel. To je evangelium. The gospel came to lift evangelium you up. Tě přišlo zvednout. From sickness. Z nemoce. To hell, do zdraví, from poverty, z chudoby, from blessing. Do požehnání. Bůh je Bohem, který nás pozvedá. Sláva Bohu. Stand up and walk. Postav se a choď. That's the gospel. To je evangelium. Arise and shine. Staň a rozjasni that's se. The gospel. To je evangelium. God raised us up with Jesus. Bůh nás zvedl spolu s Ježíšem. And made us sit together with Christ. Zkřísil nás a spolu s ním posadil in the heavenly places. Na nebeských místech.
That's the gospel. To je evangelium. That's God. To je Bůh. That's the mission of God in your life. To je poslání Boha ve tvém životě. That's the plan of God in your life. To je plán Boží ve tvém životě. Christ came to lift you. Kristus tě přišel zvednout. Say with me, Christ. Řekni se mnou, Kristus mě přišel zvednout. That is it. To anywhere you are today. Ať se nacházíš dnes kdekoliv, ať seš kdekoliv na tom dole, nízko. Are you low in your mind? Možná si na tom bídně ve své mysli, si někde dole na dně. Low in your self-esteem. Na dně ve svých emocích, na dně ve svém hodnocení sebe sama. Any low area in kdekoliv your si na tom ve svém životě špatně, kdekoliv si na dně, dole. Christ came to lift you up. Tam přišel Kristus, aby tě zvedl. The gospel is the power of God. Evangelium je Boží moc. And God comes. Bůh přichází and lifts us a Bůh nás pozvedá. Somebody say hallelujah. And so you can see there that Paul said to that man. Pavel řekl tomu muži v Listře. Rise up. Povstaň. It is your time to rise. Je čas, aby ses postavil. Hallelujah. Hallelujah. That's what the Lord is saying to you and I. To říká Pán tobě a mě. Vstaň. Rise up in your heart. Vstaň ve svém srdci. Rise up in your mind. Vstaň ve své mysli. Vstaň ve svých emocích. Vstaň ve svých myšlenkách. Vystup z té jámy. The light of God is on you. Boží světlo na tebe svítí. Rise up and walk. Vstaň a choď. Rise up and live. Vstaň a žij. Rise up and hope again. Vstaň a znovu měj naději. From hopelessness to hope. Zvez naděje do naděje. From confusion ze zmatku to sound mind. Do zdravé mysli, ze slabosti, to strength, do síly, rise up, vstaň, rejoice again, raduj se znovu, praise the Lord, chvála Pánu. That's the gospel. To je evangelium. It is the gospel of elevation. Je to evangelium, dobrá zpráva o vyvýšení. Elevation. O vyvýšení. Vyvýšení. O vyvýšení. It is the exaltation of Christ. Je to povýšení, vyzdvižení Krista. It is the exaltation of you and I. Vyvýšení Krista a vyvýšení člověka, tebe a mě. Hallelujah. Hallelujah. I'm on my way up. Já jsem na cestě vzhůru. I'm on my way up. Já jsem na cestě vzhůru. I'm on my way up. Já jsem na cestě vzhůru. Řekni se mnou, já jsem na cestě vzhůru. Jsi na cestě vzhůru. Jsi na cestě vzhůru. Jsi na cestě vzhůru. Not down. You are going up, not down. Ty jdeš nahoru, nikoli dolů. Jdeš nahoru, ne dolů. Not down. Jdeš nahoru, ne dolů. How do you know? Jak to víš? Because the gospel is sent to you. Protože ti je posláno evangelium. Because God came down. Protože Bůh se stoupil, to lift you up. Aby tě pozdvihl. You're going down. Ty nepůjdeš dolů. Stop being afraid. Přestaň se toho bát. You ain't going down, nothing. Nikam dolů nepůjdeš. Even the devil knows that. To ví i ďábel. Because the God's eternal arm. Protože Boží věčná náruč are under your life. Je přímo pod tebou. Is under you. Je přímo pod tebou. That hand lifts us up. A ta ruka nás pozvedá. You are going up. Ty jdeš nahoru. You are going up. Jenom nahoru. Every day wake up in the morning. Když se ráno probudíš, každý den říkej, dneska jdu vzhůru. Je dneska jdu zase výš. Ve své mysli, ve svém srdci, ve svých emocích, ve svém zdraví. Jdu zase výš. Jdu zase výš. Já jdu zase výš. God is calling me. Bůh mě volá vzhůru. He's calling me up. Bůh mě volá vzhůru. Up. Vzhůru. Son, rise up. Synu, vstaň. Daughter, rise up. Dcero, vstaň. Vstaň a pojď výš. Výš. Víš. In every area of your life, come up. Ve všech směrech a oblastech. Víš. Víš. That's the gospel. To je evangelium. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. And very soon the trumpet will sound. Velmi brzy zazní polnice. What's going to happen to us? A jak zatroubí, tak se stane co? Půjdeme výš. The only thing down in us is still this body. Jediný, co v nás nebo na nás je ještě dole, je tohle tělo. Is this muscle. To maso. That's the only thing down. To je jediné, co je ještě dole. In our spirits, ale duchem we are up already. Jsme už dávno nahoře. We are seated with Christ. Neboť jsme posazeni s Kristem na nebeských místech v oblasti ducha. Far above all, vysoko nad veškerými knížatství, mocnostmi, over all demons, nad všemi démony, we rule and reign in vládneme, a králu, vládneme a králujeme v Kristu. Oh, I wish I'd go to Africa. Já pojedu do Afriky, but fakt, you. Že jo. They should open the airport, you know. Ať už mi otevřou to letiště. Yeah. Což letiště guys, je otevřený, you guys ale nic tam do... Me, stick me here, okay. Vy mě tady držíte. I need to get out of here. Já musím pryč. Somebody say, nikam nejdeš. Nikdo říká, nikam nepojedeš, tady budeš. Tady je karanténa, oh Lord.
Lord Jesus, have mercy. But I'm telling you, jenže, it is our year. Tohle je náš rok. Of going up. Rok stoupání vzhůru. We're going up. Jdeme nahoru. Yesterday there was a song they sang, going up to the high places. Byla taková ta píseň, we're going up to the high places. Teres, you know that song? Teres, znáš tu píseň? Going up to the high places. My to zpíváme, pojďme už spolu vítězit, jo? Ale v originále to je jako, pojďme nahoru, výš, na vysoká místa, kde budeme strhávat ty pevnosti. The devil is not up, he's down. Ďábel není nahoře, ďábel je dole. Pod našima nohama. Push him down. My ho zastrkáme dolů. Hallelujah. God want, and I'm saying by the Holy Spirit. A říkám to z Ducha Svatého. God is rising up. Bůh povstává in you. V tobě. And through you. A skrze tebe. Right now. Právě teď. His glory is coming. Jeho sláva přichází. His glory is gonna invade your life. Jeho sláva teď vpadne do tvého života. And sweep you up. A zvedne tě vzhůru. Zvedne tě vzhůru. And sweep you up. Takhle. You'll be shocked. Budeš v šoku. Jak půjdeš vzhůru? Jak půjdeš výš? Všichni budou civět. Like Elijah. Jako na Eliáše. A Eliša. Walking together. Šli spolu. Here come the heavenly chariot. Pak přijel nebeský kočár. A Eliáše vzal. Get ready for the exaltation. Připrav se na povýšení. Get ready for exaltation. Připrav se na povýšení. Anywhere you are, kdekoliv jsi a slyšíš můj hlas, já ti říkám skrze Svatého Ducha, jestli jsi online nebo tady nebo kde, připrav se na vyvýšení. Bude rychlé, bude náhlé a bude vysoké. Bůh tě chce vyvýšit. Protože jsi trpělivý. Protože věříš. Tak budeš vyzdvižen vzhůru velmi rychle. Quick. Rychle. This is like a dream. Jako ve snu. He said, wow. Řekneš, ty jo. Oh, yes. Oho. You got up. Půjdeš vzhůru. You are going up. Půjdeš vzhůru. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. And nothing will hold you down. Nic tě tu nezastaví. In this nation. V tomhle národě. You will go up. Půjdeš vzhůru. This generation. Tahle, you will go up. V téhle generaci půjdeš vzhůru. In your life you go up. Ve svém životě půjdeš vzhůru. In your heart up. Ve svém srdci půjdeš vzhůru. In your finances going up. Ve svém financích půjdeš vzhůru. You are going up in the name of Jesus. Ty budeš stoupat ve jménu Ježíše. Nothing can hold you down anymore. Nic tě nezastaví. Nothing anymore. Nic tě nezastaví. Ve jménu Ježíše. The glory of God will sweep you. Sláva Boží tě vyfoukne vzhůru. Yes, that's the will of God. To je Boží vůle. You've endured. Protože jsi vydržel. You've believed. Věřil. You've trusted. Důvěřovala. You've humbled yourself. Kořila se před ním. And now is your time. Nyní je čas to be raised up. Být vyvýšen. Right now as I'm speaking. Teď jak to říkám. Some people are thinking in some places. Někteří lidé si říkají na. Whom do we put up here? Na některých místech. Koho bychom na tu pozici dali? Koho bychom na tu pozici povýšili? A budou se rozhlížet, budou přemýšlet. A řeknou, podle mě tohle je nejlepší kandidát. To je ona, to je on. Ty půjdeš vzhůru. Od Boha přijde výnos. Pap. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíš. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíš. Aba kama hose kereyarus. La ba mende keto kobaraba. In the name of Jesus. La kota mandeles. O raba kamarabaros. Le kamandeleke. Alohomaha esenteta eleberiaros. Brambende kamaya. La zoka boriande. La zoka barama. Emprendese. La zosiaba. They will no more hold you down. Uštěne zadrží dole. Už tě nezadrží dole. Už ti nebudou bránit stoupat. Žádná moc, žádná síla tě nebude zastavovat. Nic už tě nezastaví. Řetězy praskly. Řetězy praskly. Sláva Boží je na tobě. Ty povstáváš vzhůru ve jménu Ježíše. Ty povstáváš vzhůru ve jménu Ježíše. To je tvůj den, tvá hodina, tvoje období. Stoupat vzhůru ve jménu Ježíše. Protože sláva Boží je na tobě.
God is positioning you. Bůh tě staví do pozice. What you thought was a going down. To, co jsi považoval za sešup dolů, is a relocation. Je v podstatě jen přemístění. Repositioning you. Jiná pozice. For the exaltation. Proto, abys byl povýšen. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Sometimes you think you're going down. Někdy si myslíš, že jsi šel níž? No. Ne. God just get you out here. Bůh tě jenom vyvedl jinam and put you in the position. A postavil na místo, kde tě bude moct vyvýšit. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Lift up your hands. Zvedni ruku. Say, Father, I worship. Otče, já tě uctívám. Otče, já ti děkuji, já ti žehnám. I have heard your word. Slyšel jsem tvoje slovo, věřím tvému slovu. Tohle se týká mě, já to přijímám. No power, žádná moc, no force, žádná no síla, human, žádný no člověk. Anymore. Už nikdy mě neudrží dole. Já povstávám ve jménu Ježíše. Ochraňuj mé místo ve jménu Ježíše. Tohle církev, tahle služba. No power. Žádná moc, no force, žádná síla, tuhle církev nebude brzdit, žádný démon z pekla, žádná satanská síla, tuhle církev nebude brzdit ve jménu Ježíše. V tomhle národě a po celém světě my povstáváme ve jménu Ježíše. Teď, teď, teď. Ve jménu Ježíše. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. No man anymore. Žádný člověk. That year when you are despised and looked down upon. To, kdy tebou pohrdali, kdy na tebe dívali se skrz prsty. Husband said, kdy manžel o tobě říkal, a všichni říkali, It's over. To skončilo. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše Krista. It is over. To skončilo. It is broken in Jesus' name. To je zlomené ve jménu Ježíše. That despising nonsense, to pohrdání, ten nesmysl, ignorování, skončilo. The arm of God is making way for you. Boží ruka ti dělá cestu. Making way for you. Dělá ti cestu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. You can no more be ignored. Už tě ignorovat nebudou. No more be despised. Už tebou pohrdat nebudou. Ve jménu Ježíše. Věříte tomu dneska někdo? Řekni, pane, jo, já tomu věřím. Já to přijímám, Otče, ve jménu Ježíše Krista. To je zlomené. Protože to je Boží vůle. Je to Boží vůle, je to Boží touha. Aby nás zvednul. To Kristus přišel udělat. Proto umřel. Za naše hříchy. Proto, aby nás vyvýšil. Pro svou slávu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wonderful Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. Blessed be your name. Thank you, Master. Thank you, Master, that you've come, Lord, you've sent your word to lift your children up. Hallelujah. Děkujeme, že jsi poslal svoje slovo, aby si pozvednul svůj lid. Out of every confusion, out of every frustration, z každé frustrace, that attitude of that had been despised and ignored, z té pozice, kdy tebou ignorujou, odstrkujou tě a nevšímají si tě a zapomínají na tebe. Pane, já ti děkuju za to, že přišel výnos a ta moc je zlomená ve jménu Ježíše. Ten závoj temnoty a ponižování je odsouzen ve jménu Ježíše. Ta síla, ta moc je odsouzená ve jménu Ježíše. Vidím tvé lidi povstávat. Vidím tvé děti vyvýšené, povstávat a vyvýšené. I see them rising up. Vidím je, jak vstávají, Otče. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Pane, děkujeme ti. Oh, thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Father. Brothers and sisters. Bratři a sestry. If you read all through the whole Bible. Když budete číst Biblii od jedné od kavru do kavru. All that God ever used. Tak vždycky všichni lidi, který Bůh použil. And all that God ever called. A povolal. He called them to exaltation. Tak je povolal proto, aby je vyvýšil. It's always to lift them up. Vždycky to bylo o tom, že ze spoda je vyvýšil někam výš. Pick them from nothing. Vzal je z nějaké nicoty a dal je úplně vysoko. Jeden jako druhý v Bibli. Every one of them. Všichni. Abraham. Abraham. Come out. Řekl mu, vyjdi. From your people.
ze svého lidu. And I'll make you great. A já tě učiním velikým, já tě tvé jméno učiním velikým. Já tě požehnám, udělám z tvé požehnání. To je přece povýšení. Isaac, Izák, Jacob, Jakob, all that God called. Všechny lidi, které Bůh povolal. Takový Josef třeba. From prison to the palace. Z vězení do paláce. It's all exhortation. To všecko je vyvýšení. Šalamoun. Exhortation. Taky byl vyvýšen. The little boy David. Malý chlapec David. Was there in the woods with the sheep. Byl tamhle někde na poli u lesa s ovcema. Didn't even take a shower. Didn't even brush his teeth. Ani neměl kde se umýt, zuby si nečistil. And then he heard footsteps coming. A pak slyšel kroky. David, David. A volání: Davide, Davide. Smelling like sheep. Smrděl jak jak beran. And the prophet is calling. Prophet is calling. Voláte prorok, voláte prorok. Who? Kdo? Prophet Samuel is calling. Prorok. Prorok Samuel. Me? Ne. He must have said, "What I wanted to run away," said they hurled him. Já si myslím, že David chtěl utíct, někam se schovat, yeah. To bude trapas. Me, prophet calling me. Mě volá nějaký prorok. They had to pull him down there. Tak ho tam museli donutit přijít. And the Lord said to the prophet. A pán řekl prorokovi Samuelovi: "Polej hlavu olejem tomuhle and anoint him. A toho pomaž. King. Za krále. Of Israel. Izraele. Little shepherd boy. Pastýř, malej kluk. Elevated. Byl povýšen. Solomon. Šalamoun. Elevated. Byl povýšen. All that God called. Všechny lidi, které Bůh povolal. He elevated them. Také povýšil. And the same thing he does, he never changed. A on se nezměnil přece, on je pořád stejný. He called you and I. Dělá to stejně, nás taky povolává. To elevate us. Aby nás vyvýšil. From darkness to light. Ze tmy do světla. From sin to righteousness. Z hříchu do spravedlnosti. From fear to faith. Ze strachu do víry. From confusion ze zmatku to sound mind. Ke zdravé mysli. From poverty to blessing. Z chudoby do požehnání. God elevates. Bůh povyšuje. Our God is a God of elevation. Náš Bůh je Bohem povýšení. Haleluja. David said, David řekl, you are my glory. Ty jsi má sláva. And ty pozvedáš mou hlavu. Say with me. Řekni, jsi má my glory. Sláva and a ten, kdo pozvedá mou hlavu. He lifts you up. On tě pozvedá. Above the storms of life. Nad všechny bouře života. Above the confusion. Nad všechny zmatky. Of this hour. Této hodiny. The fears. Nad strachy. Of this time. Této doby. The Lord came to lift us up. Pán přišel, aby nás zvednul. Right now. Teď. And he raises you up in your family. On tě vyzdvihne ve tvé rodině. Raises you up in your place of work. Vyzvedne ve tvém zaměstnání. This is the plan of God. To je Boží plán. For you and I. Pro tebe a pro mě. You have, this is the gospel. To je evangelium. This is the gospel of elevation. Je to dobrá zpráva o tvém povýšení. And it goes on and on and on. A je to takhle dál a dál a dál. Isaiah 58. Izajáš 58. Is anybody still here? Je to někdo? That is why the gospel is called good news. Proto se přece evangeliu říká dobrá zpráva. Because it is the gospel of exhortation. Protože to je evangelium dobrá zpráva o povýšení. So you don't yield to that negative force. Nesmíš se poddávat té negativní síle. To that negative thought. Té negativní myšlence. That mind, that thing that pulls you down. Tomu smýšlení, té věci, která tě právě táhne dolů. It is not of God. Protože to není od Boha. God elevates. Bůh povyšuje. God doesn't come to crush and subdue you. Bůh nepřišel pošlapat, zdrtit a rozbít. No, that's not God. To není Bůh. Christ came to lift us. Kristus přišel, aby nás pozvedl. Amen. Amen. Chapter 58 of Isaiah. Izajáš 58. And verse 14 says. 14. Then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob, thy father, for the mouth of the Lord has spoken it. Verš 14. Tehdy v Hospodinu rozkoš nalezneš, a já tě dovedu na výšiny země, abys užíval dědictví svého otce Jákoba, tak promluvila ústa Hospodinova. From slave z otroků to the sons of God. K Božím synům. From bastards od bastardů to God's only children. K Božím dětem. From lost to found. Ze ztraceného k nalezenému. It is time we get back the gospel. Je na čase, abychom znovu uchopili evangelium. And don't get lost in it.
abychom se nestratili. Anytime God's word comes. Kdykoliv přijde Boží slovo. It comes to elevate. Přichází k tobě, aby tě zvedlo. It comes to strengthen. Přichází, aby tě posilnilo. It comes to brighten. Přichází, aby tě rozsvítilo. Look at any low areas of your life. Podívej se na jakékoliv nízké oblasti. You are coming out of it. Tak ve tvém životě z nich dnes vystupuješ nahoru. Z nich dnes vystupuješ nahoru. Bůh tě nebude držet dole. Bůh tě nebude dole zamykat, zavírat. Bůh tě povolal, aby tě povýšil. Aby tě pozvedl. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. And God said here. A tady Bůh říká. Then shall you delight yourself in the Lord. Tehdy Hospodinu nalezneš rozkoš. I don't know how it is in your je to word there. Je to dobrý. I delight myself in the Lord. Já mám svou rozkoš v Hospodinu. I set my affection and love on the Lord. Svou lásku a své city věnuju jemu. And God said, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth. A Bůh říká, potom tě postavím a nechám tě chodit po výšinách země. And feed thee with the heritage of Jacob thy father. For the mother of the Lord has spoken it. A budu tě krmit dědictvím tvého otce Jákoba, neboť ústa Hospodinova promluvila. Don't listen to the world. Nenaslouchej světu. Don't believe the lies out there. Nevěř lžím, které tam kolují. Don't open your mind to the fears. Neotvírej mysl strachu. And to the negative that is going all around us. A negativnu, které kolem nás proudí. That's the gospel of the devil. To je taky dobrá zpráva od ďábla o ďáblu. Is to rob you, to steal from you. Který tě má, které tě má okrást, sebrat ti něco. It is to subdue you. Ta jeho zpráva znamená tě podřídit to si, svázat to fill tě, you with fear and hopelessness. Naplnit tě strachem a beznadějí. That's the devil's gospel. To je ďáblova dobrá zvěst. Don't believe it. Don't take it. Nevěř jí, nepřijímej jí. Ta tě má svázat, ta tě má dát nemoc, make you hopeless and beznaděj, bídu. And he can preach it through your doctor. Ďábel umí takové zvěsti kázat skrze tvého doktora, lawyer, právníka, through anything, through situations in skrze life, situace a through lidi, the virus, skrze ten virus, infections, infekce. Don't believe the devil's gospel. Nevěř ďáblově dobré zvěsti. Believe the good news of Jesus Christ. Věř dobré zprávě Ježíše Krista. God is able. Bůh je schopen lift you up. Tě zvednout. He is able. On je schopen tě posilnit, and heal you. Uzdravit, and empower you. Zmocnit, and give you wisdom. A dát ti moudrost. Hallelujah. Řekni haleluja. God is a God of glory. Bůh je Bohem slávy. Přichází, aby nás vyvýšil. Aby ti dal pokoj, radost, spravedlnost, pokoj a radost v Duchu Svatém. Bůh nás přišel zvednout. Já jsem se rozhodl, že tam nahoře zůstanu. Všechno se snaží táhnout mě dolů. And everybody. Všichni a všechno. No, not everybody. No, všichni ne. Unless my wife doesn't do that. Moje žena mi to nedělá. So, but you know what I'm talking about. Ale chápete mě. Yeah. Co myslíš? Don't take it! Nepřijímej to! Paul told Timothy. Pavel řekl Timoteovi, don't let any man despise ať tebou nikdo nepohrdá. Don't let any man despise. Nedovol jim pohrdat don't let tebou. Even your husband despise. Nedovol ani manželovi, aby tebou pohrdal. Or your wife, nobody. Manželce, don't let nikomu. Them despise. Nedovol jim tebou pohrdat. Don't take it from anybody. Nepřijmej to a nech si to od nikoho and líbit. Don't take it from the devil. Nenech si to líbit ani od ďábla. And don't you despise yourself. A nikdy nepohrdej sám sebou. And stop the sin. Přestaň takto hřešit. Přestaň yourself. Pohrdat sám sebou. God is pushing you up. Bůh tě zvedá nahoru. And you are pulling yourself down. A ty mu vyskakuješ z ruky you směrem dolů. You are working against God in your life. Pracuješ pak proti Bohu ve svém životě. Stop it. Přestaň s tím. Stop tearing yourself into pieces. Přestaň sám sebe rvát na kusy. Don't take it from the devil. Don't take it from nenech si to od nikoho líbit. Ani od ďábla, ani od lidí. I'm going up. Já jdu vzhůru. I hear the voice of my father. Slyším hlas svého otce. Saying to me. Který mě říká. Arise and shine. Povstaň a rozjasni I se. Am your glory. Já jsem tvá sláva. I am your strength. Já jsem tvá síla. I will hold you up. Já tě udržím. By my hand. Svou rukou. And no man will pull you down. Nikdo tě nestáhne dolů. Hallelujah. To hallelujah. Don't take it. Nenech si to líbit. It is not arrogance. To není arogance. Actually, it is humility. Naopak,
to je pravá pokora. You know what is humility? Víte, co je pokora? Humility is accepting who God say you are. Pokora je, když přijmeš, co Bůh říká, že jsi. That's what is humility. To je pokora. You, God said, you are lifted up. Když Bůh řekne, teď stoupáš vzhůru. You say, amen. Ty na to řekneš pokorně, amen. That's humility. To je pokora. Humility is submitting to God. Pokora je podřídit se Bohu. It's not living in the street. Pokora není bydlet pod mostem. I am telling you. Opravdu. Some of the most arrogant people on earth are living in the street. Některý z těch nejvíc nafoukaných a arrogantních lidí bydlí právě na ulici. Maybe they didn't know that. To jste možná nevěděli, co? Go talk to some street people. Běžte mluvit s bezdomovci. They will... Některý... You think you believing there makes them humble? Myslíš, že z něj udělá to, že bydlí venku někoho pokornýho? Ne. To z tebe pokornýho neudělá. And I'm not against any bezdomovci. A nemám proti bezdomovcům nic. God's plan is to get you out there. Ale Boží plán je tě odtamtud dostat ven a rychle. Amen. Amen. And if you delight yourself in the Lord. Pokud se budeš radovat v Hospodinu, delight yourself. Pokud on bude tvou rozkoší. Totally completely delight in him. Pokud on bude tvým potěšením. Set your heart and mind on him. Tvoje srdce a tvoje mysl bude na něm. Pokud ho budeš milovat, důvěřovat mu. Believe him. Poslouchat ho, věřit mu. I tell you. Říkám ti, he will lift you up. Že on tě pozvedne. That's all I do. To dělám já. That's my secret. To je moje tajemství. I delight myself in Hospodin je mou rozkoší. With all my heart. Celým svým srdcem se raduji v něm. On je mé potěšení. He is my song. On je má píseň. He is my everything. On je mým vším. And the Lord will lift you up. Pán tě pak pozvedne. Somebody say hallelujah. Hallelujah. All we need to do now in this present world crisis. Jediný, co je potřeba od nás v téhleté krizi. Is to delight ourselves more in the Lord. Je, aby byl Hospodin víc a víc naší rozkoší. That's all he needs. To je jediný. And he will lift you up. A on tě zvedne. He will lift you up. On tě pozvedne. Even in the midst of crisis. I v každé krizi. Even when everybody is going down. I když všichni půjdou dolů. You are going up. Ty půjdeš nahoru. Why? Proč? Because you cling to God. Protože se držíš Boha zuby nehty. And God can't go down. A Bůh sám klesnout nemůže. So up, takže když on jde nahoru, he's pulling you up with táhne tě sebou. Hallelujah. Hallelujah. The Lord Jesus said, Pán Ježíš řekl, if I be lifted up, já budu pozdvižen, I will draw. Vytáhnu všechny. Oh. That's what it means. To je ono. You cling to him. Ty se ho přichyť. Ty se na něj pověs. I'm telling you, you ain't going down. Pověs. You ain't going down. Pak nemůžeš jít dolů. The Lord said, Pán řekl, if I be lifted up, až já budu pozdvižen, I will draw. Já vytáhnu všechny lidi sebou. He will draw you up. On tě vytáhne nahoru. The Bible says, Bible říká, God raised us up. Že nás Bůh postavil, vyzdvihl a posadil s Kristem na nebeských místech. And I, if I be lifted up, a já, až budu vyvýšen, oh, I hope I better go to maybe to Africa maybe. Now you got a trick, you lock me here. Tu Afrikou budeme muset ještě počkat, my jsme tady pastora zamkli. Zamkli. My za to nemůžeme, ale jsme za to rádi, že? Amen. Go on foot or something. No. Maybe go on foot. Pěšky budeme. And I think that is in Co hledáme? Jesus said that if he lifted up, he draw all men unto himself. John 12. John 12, is that right? No, John 3:12. John 3:12. All right, let's try that. But, read that for us. If you find it, but I think it's in John 12. John 12, yes. To Jan 12. And then if I, that's 12:32, that's right. John 12 and verse 32. And I, if I be lifted up from the earth, would draw all men unto me. Jan 12:32. A já, až budu vyzdvižen od země, potáhnu všechny k sobě. Do you want to go up? Chceš jít nahoru? Cling to Jesus. Drž se Ježíše zuby nechty. Aleluja. Wake up every day. Ráno se probudíš. And hang yourself on him. A pověsíš se na Ježíše. Hook your mind on his mind. Mysl zavěs na jeho mysl. Hold on to the Lord. A drž se Pána zuby nechty. Looking on to Jesus. Hledíš se na Ježíše. If you wake up every morning, you hook yourself on television. Když se ráno probudíš a zaháčkuješ se na televizi. You're going down with them. Tak půjdeš dolů. Stejným směrem jako televize. You're going
going down. Půjdeš dolů se šupem tam jako všichni ostatní. You're gonna be pulled down. Taky tě to stáhne dolů. But if you wake up in the morning. Ale když se ráno probudíš. And hang yourself on Jesus, a pověsíš se na Ježíše. I'm telling you, tak ti slibuju. You are going up with him. Že půjdeš nahoru jako on. Let me ask you. Otázka? Do you wanna go up or down? Chceš jít nahoru nebo dolů? You see some drowning man, you hang on him. Když uvidíte někoho, kdo se topí v řece a pověsíte se mu na krk, he's gonna take you down with him. Tak půjdete tam, kam jde on, to jest dolů. Don't fall in love with a man that's sinking. Nemůžeš se zamilovat do chlapa, který se topí. Where are you going, mister? Kam jdeš? Nevím. To nevím. Then you join him? A ty jako hodláš jít s ním, tam kam jako on neví, tak ty půjdeš s ním, jo? A takže skončíš taky tam v tom velkém nevím. Watch over your husband. Musíš bdít nad svým manželem. Watch over your wife. Bdí nad svou manželkou. Nad svými dětmi. Because something can hit them. Protože se může stát, že jim něco vlítne do hlavy. A oni v té mysli začnou upadat. It's not going now. Upadat. Their mind, the emotion, their thoughts. Mysl, emoce, myšlenky. They start becoming negative and negative. Najednou jsou negativní a negativní. Oh, mama. No, you have to find a way to lift them up. Musíš najít způsob, jak je zvednout. Tell them, you can't go down. You can't go down. Nemůžeš jít dolů. Nemůžeš jít dolů. Kristus tě volá jenom nahoru. Vstávej. Změň způsob myšlení. Drž se Ježíše. He's pulling you up with him. On tě táhne nahoru spolu s ním. Come up in your mind. Víš ve své mysli, víš ve své myšlení. Nekoukej na sebe teďka ze zhora, prostě neponižuj sám sebe. There's no virtue in going down. V tom jít dolů není žádná ctnost. Hold on to Jesus. Drž se Ježíš. To his word. Drž se jeho slova. Drž se jeho pravdy. To the Holy Spirit. Drž se svatého ducha. Drž se jeho moci. Hold on to him. Drž se ho. And he will pull you up. A on tě vytáhne vzhůru. Don't hold on to a drowning person. Nechytej se topícího. You're gonna drown. You're gonna sink with them. Jinak se utopíš spolu s ním. They don't want no good news. To jsou lidi, kteří nestojí o žádnou dobrou zprávu. They don't want to believe nothing. Nechtějí věřit ničemu pozitivnímu. They are pessimistic. Jsou pesimisté. They are sick in their head. Nemocný tady na kokosu. All they speak is death. Mluví samou smrt. Hopelessness. Beznaděj. Fear. Strach. Depression. Depresi. That's what they think. That's what to they je to say, jediné, that's co říkají, dream. Co přemýšlejí. They are sick. Jsou nemocní. Don't listen to their words. Nenaslouchej jim, neposlouchej, co říkají. There was a poison. Protože jejich slova jsou jed. It will poison your spirit. Otráví tvého ducha. Put on some good news. Pust si dobrou zprávu. Read the Bible. Čti Bibli. Hear what will build you up. Poslouchej to, co tě bude budovat. What will lift you up. To, co tě pozvedne. And you, some of you who think you are smart and intelligent. A některý z vás, co si myslíte, že jste chytrý a inteligentní. Or you think you are strong. Nebo že si myslíte, že jste silný. Because you know how to intimidate. Protože vy umíte ponížit. That's stupidity. To je hloupost. And you tear your wife down. Že svoji manželku prostě naprosto zdeptáš. And you tear everything, everybody around you. Zdeptáš všechny kolem sebe, umíš pěkně zdeptat. And everything is negative and negative. Pořád mluvíš jenom negativně, kritizuješ. I bind that spirit in Jesus. Svazuju toho ducha ve jménu Ježíše. You don't know what to say? We're thank God you got the roušku already. Když nevíš, co máš říkat, tak mlč. Díky Bohu za roušku ve tvém případě. Lidé jsou negativní. Všechny jenom ponižujou, deptaj. Díky Bohu. Díky Bohu. Protože Boží slovo přichází, aby nás zvedlo. Hallelujah. Read some few more if you can. Ještě pár veršů. And Psalm 17. Žalm 17. So the Lord Jesus said. Pán Ježíš řekl. Já budu vyvýšen. Já potáhnu. Christ is drawing you up. Kristus tě vytahuje. Rise up. Stávej. Rise up. Stávej. In your heart, rise. Ve svém srdci povstaň. In your mind, rise. Ve své mysli povstaň. In your thoughts, rise. Ve svých myšlenkách. In the name of Jesus Christ. Ve jménu Ježíše. The hand of God is pulling you up. Boží ruka tě tahá nahoru. Nahoru. Oh, thank you, Halleluja. Jesus. That's why he sent the Holy Spirit. Proto poslal svatého ducha. To come and dwell. Proto, aby nás v nás přebýval. And dwell in you. Aby v tobě přebýval. Pressure comes. Přijdou tlaky. This come, that come. Jedna věc, all to push you down. Druhá věc, který by tě rádi stlačili dolů. Zdeptali v emocích, v životě, v myšlenkách. A ty si říkáš, že místo toho, aby tě aspoň trošku ten člověk zvednul. No, he even dig it deeper. On ti ještě zašlape víc. Oh, Lord.
Oh Lord, save me. Ať mě Bůh pomůže. You're just looking for someone who can say something positive. Jo, pak se rozhlížíš, hledáš, kdo by ti řekl něco pozitivního. The power of positive words. Moc pozitivních slov. Brother, bratře, fear not. Ničeho se neboj. You can make it. Ty to zvládneš. The Lord is with you. Pán je s tebou. That can make your day. A to může změnit tvůj den. He who began a good work in you. Ten, kdo v tobě začal dobré dílo, he will not leave you halfway. Ten ho taky dokončí, protože ho nenechá na půl cesty. Takže hlavu vzhůru. Když se ráno probudíš, tak se Pána ptej, Pane, koho já dneska můžu povzbudit? Vyveš děru, nechte se povzbudit, buďte posilnění. Není vás málo, je vás mnoho, protože Pán je s vámi, jeho sláva je s vámi. V Prachatice, v Budějovicích, v Brně, v Lounech, v Teplicích, v Mostě, v Ostravě. Pán je s vámi, vy to zvládnete, vy nepůjdete ke dnu, protože Duch Svatý je ve vás. Kristus vás vytáhne nahoru. Z téhle deprese ven, z toho zmatku, z té krize, z toho strachu, Boží ruka je na vašem životě, aby vás zvedla. Ve jménu Ježíše. On je naše sláva. On nás pozvedá. Now, I don't know, but we're going to continue maybe on Friday. Pokračovat budeme. Psalm 17. Psalm 17. I'll read this to you. To přečtu. And verse 14 says. 14. In fact, verse 15 says, as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I work with thy likeness. Verš 15, Žalm 17:15, studijní překlad. Já ale spatřím tvou tvář ve spravedlnosti, až procitnu, budu nasycen tvým zjevem. That is exaltation. To je vyvýšení. The most glorious exaltation. To nejslavnější povýšení. That God is calling you and I into. Do kterého volá Bůh tebe a mě. It's not just material. Není nějaké povýšení materiálního stylu. I když k tomu patří. It's not in social status. Nejde jenom o povýšení v sociálním postavení. That's a part of it. I když k tomu patří. You remember Sunday we read on chapter 1 verse 3 of Ephesians. Neděli jsme četli z Efeským 1:3. And it says God has blessed us. Je napsáno, že Bůh nám požehnal. With all veškerým duchovním požehnáním na nebeských místech Kristu Ježíši. All of it. Vším. God doesn't know how to do small things. Bůh neumí dělat malé věci. But here someone is saying to you and I. A tady ten žalmista říká. In fact, in verse 14, it says, for men which are there, thy hand, O Lord, for men of this world, which have their portion in this life, and whose belly thou fillest with thy hid treasure, they are full of children, and leave the rest for their substance to their bears. 14. A svou rukou, Hospodine, od lidí tohoto věku, kteří mají podíl na životě, ze své pokladnice jim plníš břicho. I jejich synové se nasytí a zbytek zanechají svým dětem. Lidé tohoto světa, nevěřící, hříšní, temnota, hříšník, jediný vyvýšení, který znají, is in this world. A poznaj, je to, které je v tomto světě. To, které se odehrává tady. Jo? To znamená, že mají plný břicho, yeah. Mám auto, mám auto dům, barák, mám děti, a děti. That's the ultimate exaltation. To je to povýšení nejvyššího typu and from there, pro ně. A z toho místa pak they go down, jdou rovnou dolů do jámy. And here David said, David říká, but for me, co se týče mě, I go beyond that. Já půjdu daleko, daleko za to. I'll be far more exalted. Já budu vyvýšen daleko výš. Not just having the things of this world. Nepůjde jenom o to, že budu mít dost v tomto světě. Já budu vyvýšen. To dwell in your presence. Tak, že budu přebývat ve tvojí přítomnosti. That's the ultimate exaltation. To je to maximální povýšení. When God says, když Bůh řekne, hey, hele, stand before me. Postavíš se přede mnou, pojď. This last week we are praying our home, having our home prayers. Minulý týden jsme se modlili doma. And as we are worshiping God, když jsme uctívali Boha, gave me an open vision. Pán mi dal otevřený zjevení. For one of my children. Vizi pro jedno z mých dětí. And I was shocked what I saw. A byl jsem úplně v šoku z toho, co jsem viděl. And the Lord showed me. Pán mi ukázal, that he has planted this child, že to dítě zasadil. Like a flower. Jako květinu. Before his own very presence. Květinu
ve své vlastní přítomnosti před svou tváří. I mean something that is of pleasure. Jako něco, co ho baví. Something you něco, co se mu líbí, něco, co si schválně necháš před očima a dáváš na to pozor. You derive pleasure from a máš z toho radost. What an amazing thing. To je úžasná věc. Just like you buy the plant. Je to prostě, že máš něco, co je fakt. And you keep it before you. Něco pro tebe, co si sám vybereš a sám si na to dáváš pozor, staráš se o to, zalíváš to, chráníš to, dáváš na to pozor a máš z toho radost. To mě úplně šokuje. Zasadil jsem ti jako rostlinu kyjičku před svojí tváří. Mám radost z tebe. That's not just one person, that's for all of us. A to není pro jednoho člověka, to je pro nás pro všechny. That's an exaltation. To je vyvýšení. God plant you before him. Když tě Bůh zasadí před svoji tvář. Yeah, let them go there, let them go. Jo, tak ať oni jdou. Let them eat. Ať se najedí, ať mají dost všeho, ale co se týká tebe, stand before me. Ty budeš stát přede mnou. Follow me. Pojď za mnou. Be a person of my presence. Buď člověkem, který zná mou přítomnost. I derive pleasure. Já mám radost. In having you around me. Když seš u mě. The Bible says. Bible říká about Daniel. O Danielovi. Those three men. O těch třech lidech, mužích. The Hebrew boys. Šedrak, Mešach, Abdenágo. After that we have prepared and fed, že když je připravili, když je vykrmili, the emperor spoke with them, tak s nimi promluvil vlastně král and found that they were 10 times more excellent in everything. A zjistil, že oni jsou 10x lepší ve všem, ve všech směrech než ostatní. And so the Bible says there, Bible říká, and the king, že král met them abide in his presence. Si je přizval do své přítomnosti a zůstávali u něj. That's Daniel chapter 1. Jedna. Brethren, you have to understand that. Tohle musíte chápat. When God want to exalt you. Když tě Bůh bude chtít vyvýšit. Exalt you in his presence. Tak je vyvýší do své přítomnosti. The Lord Jesus said Pán John 17. Ježíš řekl v Janovi 17. He prayed to the Father. Ježíš se modlil to the Father. K Otci. He said, Father, a říkal, Otče, glorify me. Oslav mě with yourself. Sám sebou. With the glory I had with you. Slávou, kterou jsem měl u tebe. Before the world was made. Předtím, než byl stvořen svět. Restore me back into your presence. Obnov mě do svojí přítomnosti. Let me abide in your presence. Ať zůstávám ve tvojí přítomnosti. That is the highest exaltation. To je největší povýšení. When God když calls you tě Bůh povolá and wants you a chce tě to abide mít in his presence. Ve své přítomnosti. Daniel chapter 1. Daniel 1. And verse 9 says, now do we get it right there? 19, please, not 9. 19. Okay, and look at what it says. And the king communed with them, and among them all was found none like Daniel, Hananiah, Mishael, Azariah. Therefore stood there before the king. Verš 19. Asi to vezmeme ze studijního překladu. Král s nimi hovořil a mezi nimi všemi se nenašel nikdo, jako Daniel, Hananiáš, Mišel a Azariáš. Nastoupili tedy službu před králem. A kralická Bible říká, i stávali před králem. My God. Mm-hmm. And the king said, král řekl, stand before me. Stůjte přede mnou. Stay with me. Zůstaňte u mě. Be in my presence. Buďte v mé přítomnosti. Walk with me. Choďte se mnou. I want you always around me. Chci, abyste pořád byli se mnou. Stay with me, Father. Řekni se mnou, Otče. Make me a child. Udělej ze mě dítě of your presence. Tvé přítomnosti. Let me be a child. Ať jsem dítě tvojí přítomnosti. Let me abide in your presence. Ať zůstávám ve tvojí přítomnosti. Glorify me. Oslav mě. With your presence. Svou přítomností. Oh my God. You know, people think that glorification is property and lidé si myslí, že oslavení spočívá v majetku a ve věcech. No. This is the ultimate exaltation. To maximální nejvyšší vyvýšení. When the king says, je když ti král řekne, stay in my presence. Stůj v mé přítomnosti. Don't leave me. Neopouštěj stay mě. With me. Zůstávej se mnou. Always. Stále. John 17, Jan 17 and verse 5. Verš 5. In fact, verse 4 says, I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. Jan 17, verš 4.
Já jsem tě oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi dal, abych je vykonal. And now, O Father, glorify thou me with thy own self, with the glory which I had with thee before the world was. A nyní ty, Otče, oslav mě u sebe tou slávou, kterou jsem u tebe měl dřív, než byl svět. That's why God didn't call you servants anymore. Proto vás Bůh již nenazývá syny, služebníky. He called you sons. Nazývá vás syny and daughters. A dcerami. He want us to be On chce, of his abychom byli dětmi jeho přítomnosti. God called you. Bůh tě povolal ze tmy do života. Out of the world, ze světa. Out of sin, ze hříchu. Out of the power of Satan. Z moci satana. And God said, a Bůh řekl, žij v mé přítomnosti. Abide in my presence. Zůstávej v mé přítomnosti. Be a child of my Buď dítětem mé přítomnosti. I give you a place and position. Dostal jsi místo, dostal jsi pozici before me. Přede mnou. Don't stay far from me. Nezůstávej ode mě daleko. Night and day. Dnem i nocí. Abide in my Zůstávej presence. V mojí přítomnosti. Lord, help us. Pane, pomož nám to treasure this call. Vážit si toho povolání. It's a high calling. To je povolání na vysoké úrovni, je to svaté povolání. That you glorify us. Oslav nás, Otče, with your very presence. Svou přítomností. Paul said, Pavel řekl, you who we are far away before, vy, který jste byli dřív daleko, who we are bastards, bastardi, vyvrhelové, but now, zavržení, by the blood of jste Jesus Christ, krví Ježíše Krista, you are drawn nyní přiblížení do Boží přítomnosti. Through his blood, skrze jeho krev máme smělý přístup, to come into abychom the přistoupili presence. Do Otcovy přítomnosti. Stay in his presence. Zůstaň v jeho přítomnosti. Zůstávej v jeho přítomnosti. That is your place and position. To je tvé místo, to je tvá pozice. The place of your ultimate exaltation. To je místo tvého maximálního vyvýšení. It is not just to be busy and serve. Nejde o to, že budeš jenom busy a budeš sloužit a budeš aktivní a budeš běhat z místa na místo. But to be a child of his presence. Ale že budeš dítětem jeho přítomnosti. That's the place of ultimate exaltation. To je maximální vyvýšení. Hallelujah. And the Lord is saying to you and I. Pán říká tobě a mně. You have a place before me. Máš místo přede mnou. God said to Abraham. Bůh řekl Abrahamovi. Walk before me. Choď přede mnou. Elijah said. Eliáš řekl. Before God. Mm-hmm. Before whom I stand. Bůh před nímž stojím. I stand before God. Stojím před Bohem. Enoch walked with God. Enoch chodil s Bohem. He was a child of God's presence. Enoch byl dítětem Boží přítomnosti. How do you walk in God's presence? Jak se to dělá chodit v Boží přítomnosti? By faith. Vírou. What is faith? Co je víra? You know that God is here. Že víš, že Bůh je tady. If you come to God, když přijdeš k Bohu, musíš věřit, že Bůh je, že On je, the Lord is here. Že Pán je tady, you are aware of his presence. Že si uvědomuješ Jeho přítomnost, he is here. On je tady, he is a reward. On je ten, kdo odplácí všem, kdo mu důvěřují. God is calling you. Bůh tě povolává, don't stay far away. Nezůstávej daleko, don't be drawn here and drawn nenech se prostě odvléct z místa na místo, běháš tam a zpátky. Abide in my presence. Zůstávej v mojí přítomnosti. I'm exalting you today. Já tě vyvyšuju dnes with my very presence. Svou přítomností. God told Moses, Bůh řekl Mojžíšovi, my presence moje přítomnost shall go with you, půjde s tebou and I will give you a já ti dám rest. Odpočinutí. David, said, David řekl, as for me, co se mě týče, my ultimate exaltation. Moje největší povýšení je o tom, že povstanu, abych přebýval ve tvé přítomnosti na věky. Pán Ježíš řekl, pokud vítězíš, udělám tě pilířem v mém domě. Zasadím tě do své přítomnosti. A tvá radost a tvá síla a tvá inspirace bude přicházet přímo ode mě. Zůstávej ve mně, já v tobě. Haleluja. Můžeme se postavit a děkovat Bohu. Řekni, Pane, já chci být dítětem tvé přítomnosti. Oslav mě svou přítomností. Pomož mě se učit zůstávat ve tvojí přítomnosti. Přebývat ve tvojí přítomnosti. To je místo mého maximálního vyvýšení. Abych se dotazoval ve tvém chrámu a slyšel tvůj hlas. Abych zažíval tvou moc, tvou přítomnost. Abych chodil ve tvém světle a tvé moudrosti.
Oh, we adore you, Father. We adore you, Father. Lord, teach us in this hour, this final hour of this generation, Lord God, to be children of your presence, exalted, drawn, and established in your very presence, night and day. Planted like trees of delight in your very presence. In your very presence. Oh, Daddy, help us. Daddy, help us. Ale alo magago siambere. Ale le molobo sababayana. Hallelujah. Hallelujah. David was a man of God's presence. David byl mužem Boží přítomnosti. Anna in the temple was a woman of God's Anna presence. Anna v Božím chrámě byla ženou Boží přítomnosti. She never left God's presence. Nikdy neodcházela od Boží přítomnosti. The Lord said to Mary and Joseph. Pán řekl Marii a Josefovi. Why are you still looking for me here and there? Ježíš mu jim řekl, proč jste mě hledali? Don't you not have to be? Jste nevěděli, že já musím být v přítomnosti svého Otce? This is the place of exaltation. To je místo vyvýšení. And everything that happens is that going on in the world. Všechno, co se ve světě děje, is to draw us away nás chce odtáhnout pryč from that very presence. Z té přítomnosti Boží. But that's the place of our safety. Ale to je místo našeho bezpečí. And peace. To je místo, kde máme pokoj a moc and glory. A slávu. And there, tam the devil can do us nothing. Nám ďábel nemůže udělat vůbec nic. He have no, he can't come that close. Tak blízko nemůže přijít. My Father, Otče, our God. Bože, Lord, we just cry to you from our hearts. Voláme k tobě opravdu ze celého srdce. Restore us. Obnov nás. In every way. Ve všech směrech. To your presence. Do tvojí přítomnosti. Navrať nás as tam. Individual, as family, jedince, rodiny, as a church, as ministry. Církev, službu. Help us in this hour. Pomož nám v téhle hodině. Of confusion and crisis in the world. Kde je zmatek a krize ve světě. That even if we will lose anything in it, we lose everything in this world. Měli ztratit úplně všechno v tom světě. Abychom nestratili tvou přítomnost, abychom zůstávali ve tvé přítomnosti, abychom byli pevně zakotveni ve tvé přítomnosti v každý den. Děkujeme ti, Pane. Protože nás zachováváš v dokonalém pokoji, když je naše mysl upevněná na tebe. Tak jak se ti budeme držet každý den, ty nás pozvedneš. Pozvedneš wonderful Jesus. Nádherný Ježíš. You are right here now in this hall. Jsi tady v tomhle sále. You are here, Lord, this, jsi tady, Pane, já jsem kázal tvoje slovo. Lord God, by your Pane Bože, svým mocným duchem, confirm your word, potvrzuj by svoje your slovo power svou velkou mocí every one of our lives v každém životě. Those who have fallen, lift them up again. Ty, kteří jsou padlí, Pane, zvedni je. Plant them again. Znovu je. Plant them again. Zasaď, Pane. Lift them up out of confusion. Pozvedni je ze zmatku. Out of fear. Pozvedni je ze strachu. Pozvedni je z pokušení. Pozvedni je z hříchu. Out of darkness. Pozvedni je z temnoty. Pozvedni je ze slabosti. Make them strong again. Posilni je znovu. Establish every single one of us. Upevni každého z nás ve své přítomnosti. Glorify us. Oslav nás. Exalt us. Povyš nás do své přítomnosti. And plant us. A zasaď nás in your presence. Ve své přítomnosti. Nothing move us out. Aby nás nic nevystrčilo. No devil, nic, žádný no ďábel, žádné no fear, pokušení, no žádný strach, žádná pochybnost. In your presence is fullness of joy. Ve přítomnosti je plnost radosti. It's fullness of joy. Plnost radosti. It's life everlasting. Život věčný. It's blessings. Požehnání. It's peace. Pokoj. In your presence. Tam ve tvé přítomnosti. Lord, we adore you. Pane, my tě adorujeme. Lord Jesus, we adore. Pane Ježíši Kriste, my tě adorujeme. That you paid all the za to, že jsi zaplatil veškerou cenu. Shed your blood. Prolil svou krev. So that we can proto, come abychom my mohli přicházet do Otcovy přítomnosti. And abide a zůstávat v jeho přítomnosti. And grow up before. A růst před ním. And establish upevnění před ním. Oh, laba hantelianda. Thank you, dear Father. Thank you, dear Father. Thank you, dear Father. Hallelujah. God bless you. Bůh vám žehnej. The glory of God lift Boží sláva vás pozvedne, pozvedne, pozvedne a zachová nahoře ve jménu Ježíše. Jdete nahoru ve jménu Ježíše. A sláva Boží je na vás ve jménu Ježíše. Hallelujah. Thank you, wonderful Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.